nejlepší než Apex Cup. Společně podíváme na... Kamán, ve sebe chcím, tohle není moc dobrý nahraní. A sice na Logitech Pop Keys, který tady mám ve třech. To podle mě ale není moc dobrý nahraní tohle. Barevných variantách. Měli by simulovat takový ty starý psací stroje, takže my si dneska dáme sound test, celkově si klávesnici vyzkoušíme a lehce zhodnotíme. Tak pojďme na to. Rockový pásek. A emoji. Let's go. Nejdříve jsem si rozbalil tuhle žluto-černou variantu, která se mi teda upřímně líbí úplně nejvíc, ale za chvilku se podíváme i na další barevné varianty. V balení jsem našel 4 náhradní keycapy, které mají na sobě zobrazený emoji, srdíčko. Kamo, počkej, funguje to reálně tak, že když klikneš na ten, no vlastně na té píčena, to jsi musel nabindovat přes nějaký program. Mě by zajímalo, jestli třeba budeš psát třeba někam do chatu a budeš klikat na to, jestli bude psát joy emoji. Jako vlastně poděkování. Pojínek a tohle všechno se dává tady na pravou stranu klávesnice. Mě bude zajímat, jestli tyhle klávesy jdou i případně přeprogramovat na něco trochu jiného. Asi určitě, protože mohli se to šiknout na nějaký makra a podobně, takže vyzkoušíme za chvilku. A taky součástí balení byl naprosto novej dongle, který nese název Bolt a má výhodu v tom, že dokáže připojit až 6 zařízení zároveň. Je tam ještě nižší latence, vyšší bezpečnost a o něco líp funguje v zarušeném prostředí, takže je to spíš mířený do kanceláří, ale je super, že tam je tenhle vylepšený dongle, protože nižší latenci naopak ocení naprosto každý. Tahle klávesnice Logitech Pop Keys má naprosto krásný elegantní font, chybí teda český layout, takže tady nejsou žádný háčky, čárky a diakritika, ale je tady layout naopak pro Windows i Mac, vidíte tady Command, Alt, vidíte tady Option a zároveň tady máte možnost napárovat klávesnici až na 3 zařízení zároveň, takže to bude taková ta ideální klávesnice, kterou přepínáte mezi Macem, Windowsem, to třeba osobně taky docela často využívám. A zároveň koukám, že tady máme zlatý Escape. Tak ten teda vypadá... Hlavně klávesnice napsaný, to není na kabel. Při unboxingu jsem zmiňoval ten bezdrátový dongle, takže klávesnice je to samozřejmě bezdrátová. Tady na dolní straně najdete slot pro 2-3 Ačkový baterie a klávesnice vydrží přibližně 3 roky provozu, což je naprosto extrémní. Sice jich chybí pocícení. Jo, dík za os, Adri. Dík. Čau, čau. Brefana, na bude. Díky, Adri, díky. Čau si k ním. Takže v noci psaní pro lidi, kteří neumí psát s těma 10, bude trošičku problematický, ale 3 roky výdrže je naprosto skvělá hodnota. Navíc koukám, že kdybyste s klávesnicí chtěli cestovat, tak tady má místo na dongle, potom místo uzavřete, abyste dongle nestratili a klávesnici můžete v pohodě přenášet. Není ani velká, není těžká, takže na přenášení paráda. To spíš napsaný, klávesnice no. Sice nemá žádný nastavitelný nožičky, máme tady akorát 5 pogumovaných částí, aby nám po stole neklouzala, ale zdvih klávesnice musím říct, že tak přesně akorát. Není to málo, není to zároveň ani moc, abych musel mít prsty tak nějak v křeči. Je to přesně tak akorát. Zkouším emoji po straně a jak si všímám, tak bez nainstalování softwaru nefungují. Funguje akorát dolní tlačítko, který otevře zkrátku. No, ono to actually bude fungovat. Emoji ve Windows, ale pokud chcete využívat nějaký konkrétní, tak je potřeba doinstalovat Logitech Options. O můj bože, emoji, že můžeš přestat spamat, že emoji Insta. Aplikaci si můžete nastavit funkční tlačítka, pokud byste třeba nevyužili vypnutí mikrofonu, je tady spoustu dalších praktických zkratek, které můžete využít, třeba spuštění nějaký konkrétní aplikace. Když to se možná můžeš nabindovat na jakoukoliv Logitech klávesnici, ne? To podle mě nebude jenom na tady tuhle, ale já mám Logitech. Je to tady fakt hodně, takže můžete vybrat něco praktičtějšího a zároveň tady máte výběr těch jednotlivých emoji. Pokud nevyužíváte často v chatu třeba tady srdíčka místo očí, nevyužíváte brečícího smajlíka, tak tohle všechno můžete nastavit a třeba pro Discord, pro Slack si tam nastavit nějaký poděkování, srdíčko, palec nahoru. Ale zase nemáš ty keycapy, že jo? Ale bohužel jsem tady nenašel nastavení maker, to by se mi líbilo. Prošel jsem tady veškerý nastavení a maximálně co tady je, taky nějaká klávesová zkratka, takže třeba Ctrl Shift S pro uložení souboru, ale mě by se... Napsaní to není, na skoro všech klávesnicích máš písmena záčka na čísla, když máš ne Shift. Na to by se háčky dělali špatně, no však je opřed není s českým layoutem, že jo. Ale to není kláves... To, že to nemůžu používat Čechy, neznamená, že to hodilo makro a nemůžu to používat ostatní, bohužel že jo? Nevidím. Dole v aplikaci potom ještě vidíte stav baterie, ale neukazuje to konkrétní napsaný. Procenta a to je škoda, protože nevíte jestli... Nebo jako, ne napsaný, ale nebude to prostě na nějaký extra hraní, že jo.
Protože je to bezdrátový, takže jako já nevím, jaký to má deal, jako ta bezdrátová. Možná už se dělají některý, který mají skoro nulový deal. Pod low si představit 25% nebo jedno poslední procento, takže to je škoda, že tady nemáme. A potom poslední záložka je pro easy switch, respektive před... To nechápu, proč má, to má i můj software, kamo, to má i to, počkej, to má i vyjebaný steel series na myš. Oni prostě, kamo, tam nemůžou dát procenta, ale ukazuje se ti tam zasraná prostě tady. Remaining, 3 tečky, baterky, super. Já nechápu, co je tak těžkého na tom tam dát vyjebané číslo. Přepínání jednotlivých zařízení. Je menší než ten mozek, si konečně pojďme dát sound test. No on tam má nějaký kickupsy navíc, jo, ale ne na všechny emoji. Na to, že klávesnice není nějak modifikovaná ani nějak upravená, tak zní velmi, velmi solidně. Až teda na větší klávesy, jako je třeba mezerník, nebo tady klávesy po levý nebo pravý straně, který už vydávají takový rattle, takový nepříjemný do zvuky, ale jinak to zní velmi slušně. Jsou tam taktilní spínače, takže já cítím odpor ve vrchní fázi, ale není tam žádný klikání, takže klávesnice je poměrně tichá. Je to takový... je pro něj velký caps lock, jako. Tak když ono je pravda, že jak takový placatý, tak to možná je trochu větší. To, co mám za vlastně ideální hybrid pro hraní a zároveň takovou kancelářskou práci, takže pokud byste si občas chtěli na klávesnici zahrát, nevidím s tím žádný problém. Ale problém tady vidím s tím, že klávesy jsou poměrně malý, docela špatně se nahmatává, jak tam jsou mezi tím i velký mezery. A zároveň stisk je docela hluboký, takže vy když píšete, tak zároveň vždycky zavadíte o vedlejší klávesu a s tím může být trošičku problém. Respektive myslím si, že se na to dá časem zvyknout, ale teď při prvotních dojmech, při prvotním zkoušení jsem s tím trochu bojoval. Černožlutou klávesnici jsme si vyzkoušeli, tak si pojďme ještě rozbalit nejenom myši, který k těm klávesnicím patří, abyste měli ideální kombinaci, ale pojďme se podívat i na kamu, červenou barvu. Ta červená je asi lepší. Směsici no, bílý, žlutý, zelený, to bude spíš asi dámská varianta. Tak žluté je taky si gala. Reálně všechno vypadá dobře. Myš je potom opět koukám na jednu tuškovou baterku, ta už by měla vydržet v úvozovkách pouze 2 roky, pořád je to naprosto extrémní hodnota, ale klávesnici vydrží 3 roky. Zajímavá malinkatá myš. No hele, myš mi teda upřímně moc nesedí, má hodně nízký profil, jak si můžete všimnout. Já mám radši myši, který mají vyšší profil, jako třeba MX Master, ta do ruky sedí naprosto skvěle. Tohle asi nebude úplně pro mě. Má to tichoučký spínače, takže do kanceláře naprosto ideální, protože vůbec není slyšet klikání. Kup ale to tam je takový zvláštní. Tak jo. Ale takhle by teda vypadala kombinace žluto-černá. Asi můj naprostý favorit. Pak tady máme červený. Pravda, mě bych vlastně ale udělal nějaký unboxing na klávesnici, že jo. Tak počkáme ještě, počkáme, že se rozjebe ta Apexka a nějakou koupím, ale to musím koupit nějakou dobrou, že jo, nemůžu koupit nějakou, co budu používat. Venou, ta vypadá taky moc hezky, hezká kombinace, ale asi bude spíš určená pro dámy, jakožto chlap bych si asi k setupu úplně nedal, ale vypadá hezky. Však no a potom závěrem tady máme tu opět spíš asi pro dámy variantu, a sice fialovou, zelenkavou, žlutou, na mě tam už je... Já ti koupím a ty mi pošleš zpátky, no to je dobrý díl, ale... Asi až příliš barev, a opět jak říkám, je to spíš dámská varianta, ale zase sladěný, to je hezky a dámám by se mohla líbit. Ale pokud jste kluk, pokud jste chlap a chcete něco do kanceláře, potažmo k vašemu setupu, kde pracujete a zároveň občas i hrajete, tak za mě tahle černožlutá varianta vypadá naprosto úžasně a... Přijde boring, jak to má ty černý keycapsy tady. Má to tady ten zlatý escape. Klávesnice Logitech Pop Keys stojí 2500 korun, tedy přibližně 100 euro pro slovenský fanoušky, když tak v popisku máte odkaz na Heuréku, kde a za kolik se prodává nejlevněji. A já si myslím... Ty to Apexku rozmrdáš nahned. Ano, proto už mám 2 roky, přesně tak. Čádo. Myslím, že to není špatná cena. Klávesnice to je velmi solidní, líbí se mi emoji na straně, akorát tam mě teda zamrzelo, že nejdu nastavit vlastní makra. Kdybych třeba na Discordu chtěl často psát emoji kapa, tak bych si nastavil nějaký makro. Kapa. Na 3D tiskárně bych si udělal třeba svůj vlastní keycap a tam by potom tohle bylo skvělý. Ale možná to přijde nějakým softwarovým updatem, protože to je vcelku jednoduchý tam potom dodatečně přidat.